Líšeň povede v následujících 4 letech poměrně silná koalice, která vzešla z povolebního vyjednávání. Máme 19 hlasů z 29 členů zastupitelstva a myslím si, že to je dostatečně silný mandát, aby jsme naplnili očekávání, které do koalice vkládáme. Jsou to především majetkové záležitosti, oprava bytového hospodářství, oprava nebytového fondu, polikliniky, obchodního centra Jasmín a škol, ale v neposlední řadě bychom také rádi daleko intenzivněji udržovali veřejná prostranství, zeleň a zlepšili bezpečnost Líšní. Prvním krokem, které nové vedení musí učinit, je udělání městského rozpočtu, který navazuje vlastně na rozpočet celobrněnský. Gesce, která pode mě spadá, je školství, sociální oblast, investice do nebytových prostor a správa nemovitostí. Dalším krokem také bude pokračování v rekonstrukci polikliniky, kde se v současné době vyskytují drobné problémy při rekonstrukci první etapy, ale doufám, že se mě vše podaří vyřešit v brzké době a první část bude úspěšně uzavřena. A já mám na starosti veřejný prostor převážně. Je to spojený s údržbou zeleně, komunikací, ale i bezpečnosti ve veřejném prostoru. Pokud bych měl mluvit o nějakých větších plánech, tak bych chtěl posunout dál projekt rekonstrukce náměstí Karla IV. V otázce bezpečnosti je to hlavně kamerový systém a v otázce údržby zeleně, tak tam samozřejmě se budeme snažit maximálně využít prostředky, které máme a zajistit co nejlepší stav veřejných prostranství.